Ahoj, dneska jsme na sprintech Mustangů v Tchořovicích a se mnou tady sedí Michal Suk z firmy AMB Praha. Ahoj. Ahoj. Tak prosím tě, řekni nám něco o firmě AMB. Prodáváme Fordy, jak příznačně tady na akci v Tchořovicích. Sídlíme v Praze na Ořechu, máme jednu pobočku, prodáváme veškerou evropskou produkci Fordu, osobní i užitkový vozy. Současně se věnujeme i dovozu amerických vozidel, které se v Evropě neprodávají. Mám rád rychlá auta, mám rád auta s velkými motory a ty se dají koupit velmi jednoduše v Americe, takže možná proto jsme ty auta začali vozit. Můžeš nám říct, jaký auta jste dneska sebou přivezli? Jsme se snažili najít nějaký kompromis mezi tím, co vlastně potřebujeme prodávat a co rádi prodáváme. A máme tady pick-upy, americkou F150, elektrickou, takzvaný Lightning. Máme tady Rangera, MSRT, což je zase sportovní verze tohohle pick-upu. A přivezli jsme Kugu a Tourneo Custom, což jsou takový civilnější auta pro širší skupinu lidí. Který z těch aut, který máte jakoby sebou, je tvým favoritem? Asi ta F150. Já s ní jezdím jako daily, je to sice veliký auto, elektrický, což se sem na Mustang Sprinty úplně nehodí, ale to auto je naprosto skvělý. A kdokoliv to zkusí, tak je z toho auta úplně nadšený. A zapomněl jsem na Mustanga, toho jsme samozřejmě také přivezli poslední generaci. Máme tady klasické GTčko, dostupné ještě i ve verzi Dark Horse a umíme sehnat i úpravu od společnosti Saleen, kterou bychom chtěli v nejbližších dnech představit. Dneska jsem přijel Mustangem, je to Shelby GT350R, je to z roku 1966 a je to teda replika toho slavného vzácného unikátu, postavená tady v Čechách Přemkem Sadovským. Je to 5 litr, 8válec, tak jak ty Shelbyny tenkrát Carroll Shelby stavěl. Přemek to ručně postavil tak, jak prostě to má být, takže svýho způsobem je to originál. Jediný rozdíl je, tam je 5kW převodovka. Na Mustang Sprintech jako takových jsem vlastně byl poprvé, když bylo to 50. výročí, když byli narození. To jsem si čerstvě koupil tenkrát GT 2013, což pochopitelně mám pořád doma, fantastický, úžasný auto. Tenkrát prostě to pro mě byla novinka. Já jsem s tím GTčkem jezdil na Automoto Sprinty, který pořádal Jirka Nikl. S ním jsem si toho užil strašně moc, strašný srandy, jezdil jsem několikrát do roka, kdykoliv dělal závody. Takže je to taková jedna z cest, jak se prostě odreagovat a trošku tomu autu dát to, co opravdu potřebuje. Já jsem 5 let žil v Americe na konci minulého století, takže tam jsem si k tomu přičuchl, tam jsem jezdil Buickem z roku 73, krásnou parádní lodí, takže tam jako to tak nějak začalo a potom, když jsem se vrátil do Čech a prostě po nějaký době, když jsem se trošku zmátořil finančně, no tak pak už se to tak nějak rozjelo, no.
děláme tady už leta sprinty Mustangu a US Cars. Pořádá to náš klub, Mustang Riders Club, a konečně se nám po 3 letech podařilo vrátit na naše nejoblíbenější místo, teď už vlastně jediné místo v České republice, kde se dají sprinty pořádat, a myslím si, že akce zatím hoví velkému počtu účastníků, spokojených závodníků a všichni si to užívají. Vznikla k tomu chuť mezi mustangářema, chuť se porovnávat, chuť závodit, protože kluci mezi sebou rádi soutěžejí. To už tak jako chlapi sobě mají, že jeden si koupí Mustanga, druhý taky, potom jsou v klubu, pak se nějaký úpravy si udělají, ten dá sání, ten si tam dá kompresor, no a už tady bylo soutěžení, kdo je rychlejší. Takže v podstatě jsme začali závodit takovýmhle jako nevinným způsobem a rozrostlo se to do až takových rozměrů. Už v podstatě od začátku, co jsem v klubu, tak jsem byl v té aktivní části, kdy jsme připravovali sprinty a díky bohu jsem ještě stačil závodit. Ale poslední 3 roky na sprinty jezdím nějakou dodávkou nebo něco, co má tažný, protože se tak narostlo, že už nejsou lidi a potřebujeme to nějak jako uchopit tu akci organizačně, takže na to závodění samotný s tím autem není už bohužel čas. No. Letos se nám povedlo udělat nějakých přes 50 závodníků, přijelo se spoustu zajímavými auty. Máme 15 závodících veteránů, což je skoro rekord. Máme tam i stavby typu Ford Escort s strašně silným motorem, který jezdí časy kolem 10 vteřin tu 400. Přijelo tam zhruba ještě kolem 600 návštěvníků, jako jenom se podívat, plus dalších, bude bezmála 100, přijelo jakoby na stras stacionární s americkýma autama. Takže to jsou jako hezký čísla, i když to je vlastně 3 roky odmlku. Díky tomu, že jsme se nedokázali na to letiště dostat, tak myslím si, že budeme spokojení. Přivezl jsem sem repliku Shelby Daytona, závodního auta z let 64-65. V roce 65 s tím v Evropě Carroll Shelby získal titul mistra světa třídy GT a tohle auto jakoby v originále vzniklo s přestavbou z Cobry, protože na dlouhých evropských rovinkách Cobra nestačila svou aerodynamikou, tak se spojili s Kenem Brockem, který navrhl tady tu karosérii a postavili auto, který bylo rychlejší než GT250. Tohleto auto pochází ze stavebnice Factory 5 Racing z Ameriky. Je tam motor na 302 bloku, přestrokrovaný na 347 inčů, má 4 dvojitý Webery a výkonově je to něco nad 500 koní, při váze 1050 kg. Mně se strašně líbila produkce Shelbyho, takže jsem začal sbírat Shelby GT350 a pořád jsem pokukoval po Daytoně, ale jelikož cena v dnešní době je taková, že se to prakticky koupit nedá, tak jsem koukal, kde by se dala sehnat nějaká replika, pak jsem našel tu stavebnici, což mi naprosto vyhovovalo, že si to auto můžu postavit sám.